Tak se ukažte. Já možná zmenším ještě kameru, uvidíme, jak bude velká. Tak. Hey, welcome to Rhymes with Klei. Yeah. I don't know. Is there a number? We don't have a number anymore. No, for one. Number one of 2024. Já přemýšlím, jestli tady nejsou titulky, jestli tam nejsou nějaký transkript, ale myslím, že spíš ne. Tady transkript asi nebude, to by musel někdo nahrát na YouTube, což nevím, jestli někdo udělal ještě. Káva game, čus. Takže, já nevím, já budu říkat jenom to, já to nebudu překládat celý, to bych se asi umluvil a to po mně bohužel nechtějte, to nejsem překladatel real zájmovej. Ale budou říkat ty důležité věci, co jakoby budu tlumočit ty důležité věci, jo, co tam jako budou. I'm Vito, developer on DST. Yeah, I'm Jason, one of the other developers on DST. Oba jsou developeři. It's been a while since we've been here to talk to you guys. Yeah, it feels like a long time. Yeah. One of the reasons we're here, we don't have an update today or a beta today, which is unusual. Usually we do streams lined up with that. Yeah. We've gone into like a bit of a longer schedule before we do a release. This is it's actually the second one, but yeah. Teď mluví o té roadmapě, že je delší schedule a že mají vlastně jenom tento stream jako na předvidění novinek, které budou. Yeah, before it comes out. Yeah. Kind of like we're not the update comes out to beta next week, but we're still actually working on this stuff. Takže na betě stále pracují a měla by být příští týden. Working on what to expect, and things are still going to change for sure. Yeah. Stále se budou věci měnit, no to je logické. Yeah. Okay. What's just saying weird stuff now? So this update is called Scrappy Scavengers. Update se jmenuje Scrappy Scavengers. It's more of a quality of life update than like. Spíš je to quality of life update, no. Yeah. I think there's we looked at all of the stuff we've been putting in the game, and there's like a lot of parts where we wanted to do more with it. Yeah. As well as just the overall health of the game. There's like a lot of performance things that we were dealing with. Little things here and there we can tweak and improve. Yeah. So we did that. We're trying to do as much of as we can in this update. There is still new content though. Říkali, že teďka chtěli improvnout spoustu věcí, které jako už měli dlouho a že na tom teďka dělají co nejvíc, ale že tam je i nějaký nový update, věci, jako že tam budou nějaké novinky. Že to není jenom quality of life update. To slibovali. People were talking about and we looked and we're like, there's some changes that can be made skill here. Tree rebalancing. So we're not doing a new there's no new skill tree this update. Jo, takže v téhle betě nejsou nové skill trees, je tam jenom balancing starých skill trees, jo. Takže nové skill trees v téhle betě nebudou. Why don't we right, I can run the game. That's true. They're just staring at us. Have to wait till it loads. But you can the skill tree that's going to get the most changes or the most tweaks is Wormwood. We want to do that one first. Sure. Where's my game? Okay, it takes a while for it to show up on stream, I think. Nejvíc změn ve skill trees bude mít pravděpodobně Wormwood, teda. There we go. Slight delay, yes. So this is a dev build, so we can actually show some of the work in progress. Annie's5240 asks if we can please rework the Wilson. Tohle je hustý. Tohle je novinka, ne? Dívejte, tohle je novinka, ne? We can actually show some of the work in progress. Create new world, vybere jakoby ten server style. A teď tam je caves, no caves. To tam je nebo není? Tady tahle věc. Pak tady jako může člověk zakliknout remember, ale tohle si nepamatuju, že bych v té hře někdy viděl. Jestli si to pamatuju už tak dlouho, že jsem ten svět zakládal. Není. Je to nový, že jo? Že to je nový. Je tohle nový. Jo. Tak OK, nejsem už delusional. Dobré, je to nový. He asks if we can please rework the Wilson torch skill tree. And I like the torch. No, čau, Eli, čau. Don't think we are. Yeah, the thing is we started off with Wilson with the intention to keep them not too drastic of a change to the character. Ono, jak teďka mluvili o tom Wilsonovi, tak si říkám, tyjo, jako teď jsem mi dal příručku na Wilsona, jestli mi ho změní pod rukama, tak šťastnej nebudu. Naštěstí toho měnit prej nebudou, co teď říkají. Že ho chtěli nechat tak, jak ho udělali a že ho tak nejspíš nechají. So there's always a
I don't know, feature creep, power creep. Yeah. That you're always having to fight with that. But on the other hand, some of the skill trees are going to come out stronger than other ones with intention. And that like Willow's original, like her original base was not strong, and so we gave her quite a bit of strength to just compete with the class of a bunch of the other characters. Whereas like Wolfgang already had quite a few little tweaks and stuff that he had. Like he already had like good seafaring abilities, which is something that would have been good to add in a skill tree, but it was already there. Yeah. So his skill tree is a little more flat, a little more straightforward, and that's one of the reasons why. Teď mluvili vlastně o tom, mluvili o tom, že některé postavy prostě budou mít silnější skill tree než některý. Jo, to jsem i vlastně říkal, že to jako bylo pochopitelné. Proč ty skiny mají 5x? To je jaká závist? No to je jedno, jsem odskočil. Oni teď mluvili o tom, že vlastně vždycky tam bude nějaký rozdíl, že tam bude power creep nějaký oproti dalším postavám, že Wolfgang byl funkční už normálně, že ho nepotřebovali nějak extrémně přidávat, tak mu dali prostě snadnější skill trees, který ho tolik nebuffuje, ale je jako straightforward. Potom vlastně mu přidali a potom upravili celou Willow, která je teďka úplná bestie, že jo, s těma skill trees. Ale co vím, tak čeká nás jedna věc ohledně skill trees, kterou změní. Nevím, kdy to tam padne, já vám to řeknu už teďka, protože tohle jsem zaslechl, že budou zkracovat dobu, jak dlouho budete muset hrát, abyste odemkli všechny skilly. Mám pocit, že teďka to je nějakých 140 nebo 180 dní, já teď nevím, jestli to je 160 dní myslím, ne? Jestli to je 160 dní, tak prej to budou zkracovat na polovinu. Oni to budou říkat v tomhle streamu, že to budou zkracovat na půlku. Že vám bude stačit jenom 80 dní, abyste odemkli všechny skilly na té jedné postavě. Což je fajn, protože potom, když se o tom zamyslíte, tak s každou postavou musíte odehrát jenom 80 hodin, což je ale stále dost, když to jako sečtou na všechny postavy. Alright. Tak první Wormwood změny. Oh shoot! I should go back out and reset it, right? Okay, sure. Yeah, we can. I just see how many they've got there. Oh, nothing. Yeah, just do. I've got all the points too. Oh, okay, yeah. So we'll probably have to back out because it's like I have to take some. Yeah, maybe. Actually, no. I think we'll be okay. Okay, so the first ones to talk about are these ones over here. What are these? The growth spurt, the growth spurt 2, and the growth spurt 3. It's the growth spurt 3 that it used to increase the amount of time that Wormwood could spend in full bloom, but tenhle skill prej dělal to, že já si to nepamatuju, jo, to mi když tak potvrdí, ale teďka o tom mluvil, že tenhle skill dělal to, že prodlužoval, jak dlouho bude Wormwood, jak dlouho čas tam byl, jak dlouho bude v té blooming fázi, že bude déle, že mu to prodlužoval. A oni to změnili na to. Most players used composting stuff to just like keep themselves in full bloom, so it was really useless to them. Now it boosts the effects of composting, like. Nyní to boostuje ten efekt kompostování, že když používáte na sebe hnojivo, tak vám to přidá o 30% víc, což je lepší. Jo, už jenom z toho důvodu, jak teďka popisovali, že většinou se lidi dostávají do blooming fáze přes hnojivo, tak proč jim to prodlužovat, když můžou vylepšit hnojivo? I guess. Fertilization, sorry, by 30%. So the items that you use will put you into full bloom faster, and it'll like maintain it more. Okay, so you just have to do it even less. Yeah. Okay. Yeah. And then the other one is photosynthesis here, where it just increased the amount of health that he regenerated. A fotosyntézu buffly, že bude healovat víc. Generated from being in daylight. It was pretty small, so now it's just a straight up buff. Yeah, just a little bit more. Yeah. Okay. Now, if you go down the other path, we'll need to get. I think you need to get 5 of them here in order. Yeah, sure. Grab 5 of those. None of these change. It's just we need to get to the critters. Yeah. Oh, we need to defeat the celestial champion. Okay, you'll have to. Don't forget to punch it once. Já bych si přál vidět ty developery, jak se zabíjí Celestial a Legit Way. Já bych si tak hrozně přál vidět. Dobré, tohle asi proskipujem. Oni ho tady zabijou. Tak. Tak. That says that. Anyway, I don't remember. I always picture whenever I kill them in the game just by like clicking on them. That's what I always think of. These three cultivator skills. The carrots are the same, but the light bugs and the salamanders. If you now
spawn all the light bugs. Like each light bug that you put out, each light bug increases its light radius. So when you have all 6 of them out, they'll all be at their maximum light radius, so that it's quite a considerable amount more, and you can nicely walk around with full light around you. Okay. Takže pokud to chápu správně, tak ty light bulby, když kolem vás lítaly, tak měli furt stejný v vozovkách světlo, který vydávali. Ale teďka se to světlo bude v vozovkách stakovat, takže by mělo mít větší dosah. Čím víc na sebe budete mít light bulbů s tím skillem, asi, nevím, jak to bude fungovat, jako jestli to bude fungovat i těma light bulbama, co tam jsou, které si můžete získat v podzemí, tak jestli to bude taky stakovat, že budete mít pak větší range světla, že budete mít větší dosah toho světla. Tohle o tomhle teďka mluví. Jo, takže tohle si budeme muset počkat na vysvětlení potom víc. Jestli to bude fungovat jenom s Wormwoodem, že to je skill based, anebo jestli to je prostě jako věc, která bude na všechny postavy, pokud si chytníte ty light bulby v podzemí. Čau, Skide. There was like, people were suggesting things like maybe make it 2 rings, that kind of thing, but now it's basically just the light bugs themselves, the 6 that you don't get will do that. So basically you just want to have more out. Yeah. If you have the full number out, you will have the full bonus of extra light radius on each. Jo, takže je tam extra bonus light radius. Dostaneš extra bonus. Max byl 3. Jo, tak asi tohle bude asi Wormwood base jenom. Jestli byl maximum 3, tak to já úplně nevím, jak to fungovalo, já jsem z ty světlušky jenom, jako, já je nepoužívám, takže vůbec nevím. Ale jestli byl maximum 3, tak Wormwood má teďka 6, přes ten skill to asi nebude full. And the salamanders work basically the same, but you only get 2, so when you have the second one out, both of them get a health boost. A salamandři fungují stejně, když máte oba 2, tak mají víc počet životů, větší počet životů. Sorry, Yeah. Okay, yeah, I should, this guy, right? Yeah. How many can I have? You can have 2. 2. A jenom 2. Okay. So if you basically commit to the full health loss for having them out, you will have their full, their boost. They're so cute. Yeah. All right. And then the last main one, I don't know if maybe we can't get there. I got 2 points. It's the grab that one. Oh, I and won't then have enough oh yeah, no, we won't be able to do it. Okay, so if you had taken, okay, we can do it that way. Yeah, if you get the skill which lets you craft the bramble husk, the one that when things attack you, it shoots out spines, and that I think if as you attack, it will also shoot out spines. If you have that skill, or if you craft that item really, and you have the first level of what's it called? Can you hover over this one here? I can't remember the name of it. The Lunar Guardian 1. Dobře, ať to rozpůlím. Pokud budete mít tento skill, level 1, ten Lunar Guardian, pokud to budete mít, a budete mít možnost, budete mít i ten skill na craftění Guardiana, na craftění Bramble Husku, tak the Bramble Husks that Wormwood wears will get a planar buff. Takže pokud budete mít tyto 2 skilly, tak dostanete damage, tak dostanete planar buff. Takže bude asi pravděpodobně nějaký planar damage a nějaký planar resistance. So it'll do a bit of planar damage and have a bit of planar defense. Jo, přesně tak, so dobře. Basically that Bramble Husk skill. Tam to bylo napsané. A planar buff. So it'll do a bit of planar damage and have a bit of planar defense. So the Seize foes and keep them rooted in place while wearing bright shade armor. Basically that. Tak to nebylo napsané, to je furt to samé. OK, tak to oni to řekli jenom teďka, no. To tam není nenapsané, takže to je taková skrytá mechanika, no. Skill doesn't get like outclassed as soon as you get that skill. Okay. Yeah. So this one got improved. That one got, yeah, the other skill which allows you to craft bramble husks gets a bit more like use out of it. Like it'll stick around, yeah. Yeah. A prej je to jenom a pravděpodobně, jak to vysvětlovali, tak to znamená jenom na ty, které Wormwood nosí. To znamená, že by to nemělo být pasivní efekt na další hráče. Že to je jenom Wormwood na toho hráče, co má ten skill, co má oba 2 ty skilly. Takže to nemůžete dát někomu kámošovi nejspíš. So, cool. Those are the Wormwood changes. Takže tohle byly změny Wormwooda. A jdeme dál. The one where he puts people to sleep.
Yeah. The action, yeah. We're gonna speed that up a bit so it doesn't like lock you in animation. Right. So it's more usable in combat. That isn't actually the only Wormwood sort of buff. No, There's another one, and that is he can put moon shrooms, lunar mushrooms on the onto the mushroom planter. Oh yeah. So that it doesn't change that, but we added a couple more mushrooms. Počkat, mushroom, teďka nevím, protože mushroomy se daly pěstovat, že jo, v mushroom plantru. Mushroomy se daly normálně pěstovat v mushroom plantru, že? S tím Wormwoodem. Moon mushroom items, yeah. Ale přidali pravděpodobně další mushroom itemy. To increase přidají, tak. The value of that skill. No, so one of them is the moon mushroom hat. All the other mushrooms each have a hat that you can get after you defeat the toadstool. Yeah. You can get the mushroom hat. That. Well, now you can using the red mushroom hat and some lunar mushrooms, you can create this thing. So and those hats, what they do is they just drop spores of the Lunar Fun Cap, to je novinka, že? To je nový. Takže pravděpodobně přidali další loot Toadstoolovi, že bude nový Fun Cap, lunární. Ten by měl být pro všechny, ale myslím. Color of the mushroom. The moon mushroom spores, you can't pick them up. They just explode. So it's just kind of dropping mines. Yeah, they it's don't like a strange though, right? little AO. No, they don't. In fact, you're immune to the spores, so you can go into the lunar grotto a little bit, safer. And it's time based. Yeah, they just drop out. In fact, I think when monsters hit you, there's a little bit of a delay, and another one will kind of like knock them out of you. So. Čau, Fila, čau. Let me I got God no, I should have armored, but I'll just spawn a spider. Yep. I'll spawn three spiders. Oh, it's already hitting them. Yeah. Just run the circles and drop a little. Tady o tom nevím, co si mám myslet. Okay. How much damage? Je to cool, ale v praxi použitelné nevím. I think they do like 10 damage each. It's not a lot, but it's AoE. Jestli to dává 10 damage a je to AoE, tak nevím, na co to je moc dobré. Možná na kajtování pak lehkých mobů jako pavouků. Nedokážu si představit use case. Je fun, že existuje takovej fun cap, že ho můžete jako vykraftit. Že jste imunní vůči těm sporům v Lunar Grotto je taky fajn, ale use case bude v praxi mizivej. Yeah, I guess we don't really want you to be. Aspoň mě teďka žádný nenapadá. I didn't change how those work. Yeah. Okay, well it got rid of the spider. Yeah. So there's that, and then another one. There's a food that you can craft or that cook with the mushrooms now, which is like a mushroom cake, and it gives you like sleep protection. Where přidali nějaký jídlo, které můžete uvařit z mooncapu, které vám dá sleep protection, chápu to správně? Now there's another one. To už bylo, to sleep protection teda. Called the shroom. A teďka je novej, který bait, which is you just basically stuff a bunch of these like lunar mushrooms into a piece of monster meat, and it works like bait. You can put it on the ground, and if spiders and hounds, they like to eat things off the ground. Jo, takhle. Put them to sleep. Tohle jídlo prakticky funguje jako bait. Vy máte monster meat, kterému narvete mushroom cap a ono to udělá bait. A když to někdo sní, tak usne. Třeba z mobů jako pavouků, prasata, houndi, co to prostě sní ze země, že jo? Otázka, jak je to zase využití v praxi. OK, co čus? Jak se dnes máme? Nezačal se nějak brzy dneska? Já jsem dneska neměl ani streamovat. Neměl jsem dneska ani streamovat, ale včera byl tento Klei stream a já jsem si říkal, že se na to společně podíváme. Takže se na to dneska podíváme a já si potom z toho chci udělat videjko. Já bych na to stejně koukal, stejně bych si to natáčel, tak říkám, tak se na to podívám s váma a pak si to sestříhám video, takže je to vyloženě spojeného času, dvou věcí. Poslal jsem farmu na Voltgoaty a mám tam menší problém. Uspal jsem Voltgo a nevím s ní pohnout. Nějaká rada? Šoupej. Prostě natlačí. Šoupej prostě, běž k ní a šoupej. Takže to jinak nejde, jo? Nebo ji uspí a pak ji obestav. Jsou dvě možnosti. Takže tak. Čau. Tak jo, jdeme na to. Jdeme se podívat dál. Jo, teďka to bude ukazovat. He got hit by the spores. I'll just do what Steve did. Make myself not targetable. There. Tak, jo. A to hned, on tam není ani žádná animace skoro. To je úplně instantní, to spaní. On to sní a hnedka usne. Úplně instant animace. Yeah.
and then I can drop bombs around him. Yeah. Okay. Yeah. So there's a little bit of, you can set up some traps or something with the shroom bait. Okay. Well, I think let's move to next character. Sure. Tak další postava. Willow. We can quickly answer it. Do the spores affect other players? They do. Okay, even? Unless they're wearing a hat. The hat makes you immune to spores. Takže ta helma vám dává imunitu vůči těm sporům, takže i když budete mít prostě v boss fight a všichni, no tak to je ještě horší. Pokud vy budete mít na hlavě tu čepku a budete to chtít v boss fightu, kde budou další hráči, tak další hráče vy zabijíte, pokud nebudou na sebe mít taky tu čepku. Takže v praxi ještě méně využitelnost. Reálně mě nenapadá jediný use case, kdy ta čepka je dobrá, kromě Lunar Grotto, abys mohl procházet, abys mohl zabít ty mobky, které spavnou ty spory, abys mohl farmit living logy? Jo, living logy z nich padají, z těch malých potvor v tom, takže reálně tím farmit living logy. Jediný asi use case, ale jako je to cool. And the spores will blow up and do damage to things around. Okay. Yeah. Even in a PvE setting. Do PvP to bude sranda. Let's see how that plays out in beta. Yeah. This is going to beta. So. Yep. Next, who do you want to do next? I mean, they're asking about the characters. So. Yeah. Willow has a couple changes. Where is she? There she is. Willow? Yeah. Oh, go to skill set. Yeah. So. Zero. No. Okay. I guess I just go to the camp. The main change is the shadow flame, shadow fire razor. I think that's what it's called. The damage has been increased a fair amount, and the way that the projectiles, the shadow flame projectiles track targets. Super COD mod changed. So previously, super COD mode. It's like Carpe Diem. Previously, the shadow flames, each one had to have a different target. And so what would happen is you would cast it, and one of them would head towards your target, and the other ones would all be going away. And takže dříve ten Shadow Flame od té Willow, ten ohnivý spell, který získáte z Affinity, fungoval tak, že když jste to vykástili, tak to targetovalo, jeden ten ohýnek targetoval jednoho moba. A tím pádem, když jste vykástili, kdy byl jenom jeden mob, tak jste trefili jenom jednoho a zbytek 4 se vám vypařil. Takže proto si všichni brali Lunar Flame, protože to prostě nebylo na bose, že jo, protože jste vykástili jenom jednoho, to je lepší ten Lunar. Jo, v single targetu byl lepší prostě ten Lunar vždycky. Takže to teďka pravděpodobně změnili. When that one hit the target, another one would pick that target up and it would curl back around, and then when it hit the target, another one would pick it up, and so you'd get this cascade of them hitting it, but the other ones would have gotten so far away that they won't be able to come back in time to hit it. So you can't get all of your projectiles onto the creature. So I changed it so that they can all have the same target. Takže to změnili tak, že můžou mít jeden stejný target. Že to prostě můžeš vykástit a všech 5 ohní, nebo kolik jich tam je 6, půjdou do jednoho targetu. Což zní jako dobrý single damage buff. Teda single target damage. To zní dobře. Je otázka, jak je to silný oproti tomu Lunáru, jestli to dává stejný damage nebo ne. Ale může být viable teďka proti bossům, když máte jenom bosse kolem. But they target things in a directional sense. So if you have a bunch of targets around you, they will target all the things around you. But if you have one target, then they will focus onto the one target better. So if you do it now, you're going to kill a bunch of birds. Oh, some birds and hounds. Ani se netrefil toho hounda. Oh, okay. How come it didn't get the hound? Too many birds? It did. It went after birds. Ten Botýl tady dostal úplně... That butterfly card, right? Yeah. Okay. So many birds here. So if you want to use it against the boss, you're going to have to make sure that there's no other targets. Yeah. But if you do that, if you have no other targets and you get all of them on the boss, it's basically like hitting the boss with a full lunar flame. So je to stejný roughly, damage. like for just like facing bosses and stuff, they kind of hit even for damage. But takže pokud trefí všech 5 ohňů do jednoho targetu, tak je to stejný damage jako Lunar Flame. Takže to je srovnatelné. I mean, this one's fire and forget though. So you can be running away. You made another tweak to the lunar flame, yes, which makes it more like a twin stick. Yeah, so you can move a name separately now. Yeah. Takže nyní se můžeš hýbat s tím Lunar Flamem. To změnili tak, že se můžeš hýbat a castit zároveň.
že protože fungovalo to tak, že vy, když jste někam šli, tak tam šlo i ten oheň. Když jste se otočili, tak se otočil s váma i oheň. Což byl trošku problém, ale dalo se to ukočírovat. A teďka to změnili tak, že můžete chodit a střílet. Zároveň. To zní dobře. So you know with the I just realized with the shadow flame targeting, there's less birds in the cave, so it might be easier. It's easier in the cave. Ten jediný koš tve, že tady je learn menší tlačítko než reset, že reset je větší než learn. Kolikrát se mi stalo, že jsem zmáčkal reset místo learn. Yeah. There's so many butterflies and birds everywhere. Fight at night. Oh, okay, yeah. Patné UI. Tak jsem zvědavej, jak to vypadá. I think I got the right skill. Yes. So I can move back. Jo, to je dobrý, ale. A myší tím ovládáš. Ty kokos, to je dobrý. No máš flamethrower potom. A na ovladači to funguje tak, že máte jednou páčkou chodíte a druhou ovládáte ten oheň. Takže nemůžete pohybovat se v inventáři nejspíš. And if you really needed to do inventory, then you just do the trigger to bring up the inventory screen instead. So it's not like you lose access to inventory completely, but yeah. A to je dobrý, to se mi líbí. I think this is a pretty good change. Like I think it makes the spell a lot easier to use. I missed a couple of questions. Arc Angie asks, does the 30% compost buff affect healing? That 30% compost buff was for blooming, not for healing. Then Zyphenor? Does the food work on bosses? We're talking about the shroom bait. Thing. Yeah. I think so. If they can sleep. Only if they eat, right? Teď se ptali ohledně toho shroom o tohle monster masu nadspanýho těma moonhomama, jestli to funguje i na bose. A prej jo. To znamená, že pokud to sní Berger, tak to nechcete, že jo? Pokud to sní Berger, protože to uspí všechno v okolí, no. Tím jak zívne. Ale funguje to na ně, no. To je jako good to know nejspíš. So Berger might he'll eat it and it'll affect him if the boss is affected by sleep, then yes. But most bosses do not have an eating behavior. Yeah. So that's the other question was the moonshroom items exclusive to Wormwood. That is not exclusive to Wormwood, right? No, they're not. Yeah, it's just anybody can make them. But jo, teď o tom mluvili, no, že moonshroom itemy nejsou exkluzivní pro Wormwooda. The Lunar Grotto, get those mushrooms and make them as any character. I used to. So there was one other tweak for Willow besides those two things, and that is that Bernie gets regen skills. They got a buff, so he regens better. A regen spely u Willow jsou taky lepší. Ty na Bernieho. And Wigfrid had a couple of tweaks. A Wigfrid dostala změnu. The battle stingers, they have a slight cooldown decrease. Okay. And u Wigfrid zmenšili cooldown toho kopí, nejspíš to je abilitky toho kopí, pokud chápu správně, pokud poslouchám dobře. Startling Soliloquy, the duration was just buffed a little bit. A nevím, co je to Star King, to nevím, tu písničku. To byla asi nějaká ta její special píseň, dostala prej, že má delší efekt, ta píseň. Nějaká Starly, blablabla. And I think I haven't done it yet, but we're gonna make those containers for her work while mounted as well. Oh yeah. A nějaký ten kontejner, který Willow má na ty písně, tak bude moci používat, i když bude na Beefalu. Teďka o tom mluví. I think that's another change we want to make. Yeah. And the last thing about the skill trees that we've done is basically compress the time. That it'll take you about half the time. Jo, teďka o tom mluví, že ty skill trees, že vám bude stačit polovina času na to, abyste odemkli všechny ty skilly. To get the full skill tree. Yeah, we thought about it. Yes. Yeah. I don't know, someone asked about, is this a new console? It's the same console, but I fixed a lot of bugs with it. As well as if you're running the same command over and over again, it's not going to keep adding. Oh, yeah, I noticed that. Thank you. To je dobrý, no. Teďka upravili konzoli, že pokud jste používali jeden command furt dokola, tak se vám tam stakoval a museli jste furt nahoru, pokud jste se dostali těm dalším. Teďka tam zůstane jenom jednou. To je fajn. Takže jelikož já jsem taky používal komandy hodně, to je fajn změna. Change that. I noticed it. I was like, then, if you run an older one, it'll pop it down to the bottom rather than adding a new one. That's excellent.
To je dobrý. Ape Menace has asked, will we ever add beefalo ranching? It's a that would be if we did a mounting rework. Yeah. I know there's a lot of things that could take like a whole update to rework. Yeah. It is not something we have on our list soon, but it's not. We've got a lot of things that we want to do currently. So we're gonna get through all that first. Teď se lidi ptali jenom, jestli budou přidělávat beefalo raidování nebo ježdění na beefalu a říkali, že to zatím nemají v plánu, takže nebo zatím teďka to nemají na seznamu. Okay. Is there any other questions we should answer? Will the spores from Sand of Shower asks, will the spores from mushroom hats hurt other players when PvP is off? It does right now. It does right now, but this question came up so often that maybe we should revisit that. Yeah. Okay, that's an easy thing to change. Yep. Okay. Is that it for? That's it for the skill trees. Yeah. Yeah. But moving forward, I feel like we will probably do more of this, where every now and then we'll have an update where we go and rebalance some stuff if there's a need for it. Yep. Do we want to go on to this next? Sure. Yeah. Some of the other things, so the gameplay balance now that we wanted to do. Takže nějaký gameplay balancing. This current arc we're in, we've added in acid rain and in the caves, and we've added hail during when the rifts are open. Když jsou rifty, tak se zapíná lunar hail na povrchu a acid rain v podzemí. Ten kyselinový déšť, který vám bere životy. We've added these new kinds of weather. Yeah. We feel like we could add make them more like complete with the world. They have more interactions with the stuff in the world. A chcou udělat víc, chcou udělat to, aby tyhle nové počasí měly více interakci na svět. Jo, jakože jak jezírka rostou v tom nitru, jak v jezírku může se objevit nitro, když prší ten déšť, když prší déšť, když je ten kyselinový déšť, tak se v jezírku objevuje to nitro, které můžete vykopat. Takže bude pravděpodobně víc takových věcí i s Lunara Hailem nejspíš. So acid rain does more things with the creatures and stuff in the cave. I s creatures by to mělo něco dělat? Some of it like we can't show. Yeah, it's still work in progress. But you can probably describe a little bit of it. Yeah. Neukážou nám všechno, jenom něco, takže stále tam bude nějaké překvapení. Will Wormwood still fall asleep when eating the mushrooms with the skill? Well, or do you mean the shroom bait? You mean the shroom bait will put anything to sleep. If you eat it, it'll put you to sleep. It's a bit like eating a mandrake, but like just for yourself. Oh, so okay. All right. Should I spawn some of the mushrooms? We're just gonna show it up here, and rather than going into the caves. Sure. Mush tree. Or do we even have caves running on this one? No, I didn't. So that I could run things easier. So when the acid rain starts, the mushrooms in the caves, they will start getting acid rain on them, and we can show you what that looks like. Jo, takže pokud začne acid rain, nebo je ten kyselinový déšť, tak na těch stromech, na těch houbách, by měla být ta kyselina. The effect is that like the mushrooms inside them, when you chop them down, they get spoiled. Aha, a když pokácíte ten strom, tu houbu, tak ta houba, která vám z toho vypadne, bude pravděpodobně trošku zkažená, že nebude úplně čerstvá. Takže že to jako působí na ten strom, že ta houba je zkažená. OK, to je takový malý detail, ale jako takový pěkný detail. Jako nebudete se tím asi zabývat, nikoho nenapadne, proč se vám ta houba hned zkazala, když jste ji vzali ze země. Jo, jako dává to smysl, je to proč ne? Acid rain is bad for the mushrooms. Also, when the acid rain is raining, previously, or existing now in the build you guys play, the bats, they get the yellow eyes and they get like, kind of rabbit sort of. We've expanded on that a bit. Teďka ještě upravili to, že ti netopíři, jak mají ty žluté oči z té kyseliny. If you are collecting niter, because niter collects in the pools now during. Pokud sbíráte nitro z těch jezírek. The acid rain. If you're collecting niter, the bats want that, and so they'll swarm on you and they'll like. Takže ty netopíři to budou chtít a půjdou po vás. Takže pokud budete těžit ty jezírka a získávat 100 nitro, tak pravděpodobně na sebe naagrujete nějaké netopíry s těma žlutýma očima a budou to nitro chtít. To je taky taková věc, že
prostě na co si dávat bacha, no. Knock niter out of you and eat it. So that's a type of behavior they've been added with. In general, creatures kind of slot into different categories. There's like the creatures that become a bit more crazed because they've got the acid rain on them. They will have some like little combat buffs, a little more damage. Aha, a některé moby, které budou mít v té dešti, budou mít třeba větší damage. Mít životu. Budou mít větší rychlost některé. Hej, jestli bys rychlý v opice v tom dešti. Končím. But there are some creatures that get debilitated by the acid rain. A některé creature zase budou jakoby horší. Nebo je to ono asi to je ono. Like the rock lobsters and the clockworks, they kind of hurt. Jo, clockworkové by mohly být jako zase tím acid rainem nějak, taky se na ně bude reagovat zase tak, že budou slabší nějakým způsobem, třeba budou pomalejší nebo něco. To je dobrá věc, že reálně ten acid rain můžete využít třeba na to, že teďka půjdu do ruin, protože je acid rain, monstra v tom v ruinách budou slabší. Není to špatné. Reálně je to takové, jako že ten svět trošku žije něčím. Yeah. Overall, we just want to feel like when it's raining, there's like the environment, the world reacts to it a bit. Yeah. This one's more visual. A takhle vypadají ty. You can see the little thing. Vypadá jako na to někdo plivnul. Lesions, yeah, that's a good word for it. Yeah. And then that effect is the sizzle that the acid makes when it hits the ground as well. Yeah. And then we'll see what kind of effects if we put some on the creatures, might have a similar theming, so that you kind of feel like, okay, everything's kind of like melting. Yeah. So this is like as the rain goes, they get more and more burned. Should I chop one down and see what happens? Yeah, sure. This whole time, I was like, where are all these squeaky sounds coming from our game? So is that? Jo, ta houba je trošku zkažená. Ne moc, ale to je zanedbatelné téměř. To tomu vzalo kolik? 2 dny? Lower. Yeah. Okay. Yeah. They're a bit less. I think it's over time. Zanedbatelné. The squeaky sound I thought was coming from the speakers. It's this from our mouse cable running over the pin. running over that thing. It's not from our game. So that's a run through some of the effects that are going to happen with acid rain. On the surface during the lunar rifts, there's hail, and we're working on some. We want to give the same treatment where it does more than what it does now. Yeah, I can't show you what's been going on there because it hasn't been arted yet. But I will tell you that. As the moon glass is going to crashes into the ground and creates all these shards and stuff, it's like creating lots of dust, which will slowly pile up in the world a little bit as it comes down, and that will result in things. OK, takže Lunar Hail zase bude dělat to, že jak prší ty kameny, tak ty kameny časem jakože se z nich promění prach, nějaký prach, který se v té světě bude nějak hromadit a z toho se díky tomu se bude něco dít. Jo, takže oni nám to nemůže ukázat, protože to prej ještě není hotové nebo něco takového. Ale že to je plán, že ten Lunar Hail bude prostě dělat bordel ve světě, prostě nějaký prach nebo něco. Co to znamená, těžko říct, ale zní to minimálně zajímavě. The question, do mush trees drop spoiled mushrooms or rot? So it drops partially spoiled mushrooms? The mushrooms you get from them will be partly pre-spoiled. But it still came green, so... I wonder if there's levels to it. No, this one seems fine. I guess, I don't know, maybe we have to actually be acid rain because I cheated with these. Maybe, yeah. Okay, so that's it with the weather changes. Yep. Yeah. So we don't know if the hail will make it to the start of certainly it won't be in the start of beta. Yeah. But hopefully we'll have it during beta. By the end of beta. Yeah. Jo, takže ten Lunar Hail nebude hnedka na začátku bety, bude tak pozdější části bety. Že nebude hnedka, jakmile ta beta vyjde, tak oni to budou přidávat věci. Takže to. Next is Moonstorm changes. Okay. Yeah. Moonstorm změny, jo. So where do we go after that? When do we get? I was going to say you could get winter going, but I don't know. Anyway,
the Moonstorm. The Siphonator, the Lunar Siphonator, the thing that's used to spawn the Celestial Champion. Right now, it requires 3 of those restrained static items that you have to go into the Moonstorms and hunt down Wagstaff to find. So we've changed that to only the Lunar Siphonator only requires 1 of those things. Aha, takže pokud jste dělali Moonstormu a chtěli jste spadnout Celestial Championa, tak jste potřebovali 3 restrained static. Oni to změnili, že už potřebujete jenom 1. Still reason to collect them. With the other rifts update we had recently, there's another use for those things. So but to actually build the Siphonator, we've reduced the amount that you need. Bude tam ale pravděpodobně ještě nějaký další důvod, proč sbírat ten restrained static. Bude to v těch riftech asi nějak odůvodněné, že to máme sbírat dál. Takže oni to chcou jenom říct z toho Celestial Championa, abyste to sbírali později více. We've changed the requirement to be scrap. A budete potřebovat scrap. Místo něčeho tam bude třeba scrap. Který můžeme zatím získat jenom v late gameu. To znamená, že oni asi pravděpodobně přidají scrap i do early. Like the first couple stages we use scrap now instead of the Okay, they don't know what scrap is. You do know what scrap Wait, is. It's just that it's pre or post rifts, but as you'll find, scrap will now be available pre rifts. Jo, teď to říká, že scrap bude nyní dostupný i před riftama. We'll get to. Right. Okay. And yeah, that's mainly the main change. There was one other small minor tweak about Wagstaff. Just you don't have to follow him quite so much after you've done it the first time, but it's very minor. But yes, you only have to get 1 Lunar Siphonator now restrained static to build the Lunar Siphonator. Nice, to je dobrá změna. To cením. People who megabase. There's a couple things that. A people, kdo dělá megabáze, tak jsem zvědavý. They will appreciate about this update coming up. Yes. The big one is the performance. We've improved like the basically the sleep networking sleep check on the sim update. Jo, takže upravili networking nějakým způsobem. Měla by tam být lepší performance na mega světy. Is way faster now. We were very thankful some people had sent us some megabase to test with. Which made it a lot easier to determine whether our work was actually making a difference, and so we finally we can spend a few days and actually make a huge improvement, and so that will go up with this update. Basically, when you're in the middle of the megbase, it should be quite smooth now. Jo, takže pokud budete uprostřed megabáze, tak prakticky byste to měli poznat tak, že by to mělo být více smooth, což je dobře. Performance věci jsou vždycky dobrý, jelikož Don't Starve není udělané nejlépe. Čau, s kamerou jsme se rozhodli, že si taky zahrajeme Don't Starve, ale vůbec nám to nešlo, tak jsme narazili na YouTube na tvoje videa a hodně se nám pomohl. Hele, já jsem rád, kluku, ať už ti mám říkat jakkoliv, jsem rád, že vás ty videa nějakým způsobem baví, že vás obohacují na tutoriálama. Jsem rád, že rozšiřuju tu komunitu aspoň tímto směrem. Já jsem moc rád, že jsi na mě narazil, díky za to a keep on starving. Co na to víc říct? Hele, ať se daří, no. Každopádně děkuji, to je velice milé. And this affects, it doesn't matter if you're running dedicated servers. Jinak pro info, teďka koukáme na Klei Devcast, který dělá Klei pravidelně, jenom teďka ho udělali tak, že ho udělali před updatem. To znamená, oni nám teďka prezentují věci, které budou příští týden v beta verzi a pak tu beta verzi dodělají a vydají to jako plný update. Takže na tohle si ještě nemůžeme šáhnout, proto na to koukám takhle na streamu, abychom viděli, co nás čeká příští týden v betě, aspoň částečně a řekne nám k tomu nějaký insight. A mi to trošku lehčí práci, protože já se nebudu muset trávit spoustu hodin, abych tu betu prozkoumával a řešil, jak ty věci fungují. Oni mi to tak tady ukážou a já pak budu jenom v betě ready na to ty věci ukázat a natočit video rychleji. Takže tohle je taková jakoby věc. Je to super, že tohle dělají. Reálně to je trošku buildí hype, který já mám rád, takže jsem zvědavý. A tyhle věci, které zatím říkají, je mega cool. A inside info přesně tak. A je to trošku inside info. Another minor one was that rot. Čeny, máte někdo 1000 hodin na Don't Starve Together? Will wash away in rain. So like your world covered in. Počkej, co? The megbase, it should be quite smooth now. And this affects, it doesn't matter if you're running dedicated servers or like a forest only or anything, it's the same. Jo, mělo by to být improvenuté pro všechny. Je jedno, jestli máte caveky, nemáte caveky, měl by ten improvement být pro všechny. Will be just as effective. Another minor one was that rot will wash away in rain. Počkej, co?
Rot will wash away in rain. To znamená, že pokud ve světě budete mít zhnilé semínka a z toho se stane rot, tak vám ho rain jakoby rozpustí. Takže můžete přicházet o rod. Takže všechen rod, co máte všude poházený do beden, jo? Od příštího updateu se vám rozpustí. Myslete na to. To je dobrá změna, ale protože když hrajete ve světě hrozně dlouho a furt chodíte tam a zpátky, což se děje dost běžně, reálně to je běžný, vy chodíte prostě tam a zpátky k pickingovi tam a všude se spavnujou semínka z ptáku. Ty semínka pak zhnijou a ten rod pak v tom světě zůstává hnít, doslova. Jo, a nižší to performance, protože máte prostě spoustu entit, které se generují, které se musí vykreslovat. Když jich tam je hodně, může to zpomalit performance, proto byste neměli moc věcí mít na zemi, proto to zpomaluje performance hry. Takže se to nabaluje jak snowball. A oni teďka udělali to, že rod se vám prostě, když mile ve světě prší, tak se ten rod jakoby asi despavne nebo smije. Což, jestli bude fungovat i tak, když u toho budete stát a ten rod se vám vymije, to je dobrá věc, protože to zlepší performance zase. Protože na to teďka existovaly módy, které to dělají, jo, lidi to třeba na serverech dělají, že ten svět postupně uklízí, že některé itemy mažou, to se dělá. I my na dedikovaném serveru máme jednu utilitu, která nám stakuje itemy do jednoho, aby oni nepřicházeli jsme je, ale aby jich nebylo 50 na jednom místě, ale aby to byl stack třeba po 40. Takže tohle dělá třeba náš server. Kova to myslím taky nějak uklízí, nevím jak teďka přesně, ale taky to nějak uklízí, jsme se o tom bavili. Tak jo, jdeme dál. So like your world covered in rot. Rain will wash and will clean your system. Yeah, okay. Yeah. There's just rot everywhere in the world. This has been asked for a bunch, and that is a way to take things like berry bushes and trees and sort of basically make them not a berry bush anymore. Takže po ně lidi chtěli, aby mohli vzít berry bush a udělat z něho něco, co není berry bush, ale jen to vypadá stejně. Tohle zní dobře. Like you're lining your roads with berry bushes and you're like, I like them because they look pretty. Ty si chcete udělat cestu a na pokraji chcete mít berry bushe a chcete je tam mít, protože vypadají dobře. But I don't want any of the negative things that go with having a berry bush here or even. Takže ale nechci, aby se tam děly nějaké negativní efekty, jako aby mi to nežral krocan, nebo by se tam nespavl brightshade. The benefits of having a berry bush there, we now have the embalming spray. Takže vytvořili embalming spray, což je jako něco jako wax item, jako třeba, pokud můžu si to představit asi jako Minecraftu, když máte vosk a můžete tím navoskovat kopr, aby neoxidoval. Takže asi bude něco takového na struktury a na živé věci v Don't Starveku. A to by mohlo být super. Okay, I should stop playing with spiders. Beewax spray. Yeah. So this basically it's like in the code name it's like a wax spray that you can spray it on plants and it will basically lock them into the state they're in. Můžete to nastříkat na plants nebo na jakýkoliv rostlinu a ona je lokne v tom stavu, v jakým právě je. And they're no longer a plant. A už to nebude kytka, už to bude struktura, nejspíš. You can't harvest from them anymore. Nemůžete to sklízet, logicky. They're benign. They don't do anything. A už nic nedělají, je to prostě jenom dekorace. A to se mi líbí. Protože potom můžete z čehokoliv, když třeba stavíte bázi, tak já jsem třeba dělal to, že jsem si do báze dával strom. A ten strom mi pokaždé vyrostl jinak, třeba pokaždé v zimě třeba, jakoby, jak to říct, no v zimě třeba uschnul, potom vlastně začalo růst na novo, takže se to furt vypadalo to jinak. Teďka to můžete zmrazit v uvozovkách. Povede jak vexování oversize kočiček. Asi no. nevím, co myslíš, ale... So they just literally become a decoration. Takže se prostě doslova se to stane dekorací. A to je dobrý. Tohle je pro stavitele něco úplně perfektního. Protože mít v bázi třeba berrybuše, aby se vám tam nespavil Deadly Brightshade, je game changer jako prase. Protože pokud jste měli jo, ty myslíš brambor, proč kočiček, ale? Ty myslíš ty brambory, jak můžeš navoskovat brambor a on zůstane. Jo, to už v té hře je. A ten spray bude pravděpodobně fungovat i na toto. Mám pocit, že oni se tam zmíní. Ale je to cool. Jo, to je hodně cool. To je hodně cool, že tady ten spray, ten se mi líbí snad ze všeho a ze celého updateu nejvíc. Já rád stavím a tohle by mi mohlo dát motivaci trošku si z bází více hrát a aby mě to tolik nemohlo srát. Krásně poetická věc. No, takže tohle zní zatraceně dobře. I'll just do it to this grass.
Otázka, co se s tom předmětem stane? Můžu moci přemístit, nebo jak to bude fungovat v praxi? So it's this. Když to nastříkám na spray, budu moci ten strom pokácet, nebo ho vykopu lopatou? Co se stane? Do it on a tree. Tree? Okay. Yeah. Involving spritz. Yeah. So I equip it and then you get the action. Yep. Tak, teď to nastříkal. So now that tree will always be that Teďka ten strom bude prostě vždycky tento tree. Tento age strom. of tree. So if you know, say you want your Scared stiff lumpy evergreen. Scared stiff. your road to be lined It's frozen in fear. with deciduous trees in full size, you could just embalm them all, and now they'll all be like that. They won't So it's shift still through. it's still a tree. I can still chop it. Yeah, but yeah. It just won't grow. Yeah. Bude to, takže ty pokud to naříkáš na strom, tak to bude stále strom, můžeš ho pokácet, ale měl by zůstat pokaždé stejný. I'm gonna do the grass. I wonder if it'll work on grass. Yeah, I guess There so. you go. It's Yeah. scared stiff. Scared stiff grass. Yep. They're scared stiff. So this will work on berry bushes. This will work on plants in a garden. Bude to fungovat na berrybuše a na kytky v zahradě. Takže já si myslí farmy. Cool. Does that affect the thralls? Yeah. Trolls? I mean, they're no longer a plant. You're not getting. Right. You're not you. Like the thralls want your food, and it's no longer food. Yeah. Okay. That's the thing. Yep. To je super item. Tohle je fakt jako... To je parádní item. Tohle je fakt perfektní item. Tohle je úplně věc, kterou teda jako stavitelům přidá, tyjo, takový hasl jim to zruší, protože nebudete muset řešit věci jako kam dávat berrybuše, aby vám je nevzali vlastně jako lure planty, nebo ne lure planty. No, to možná taky vlastně. Lure planty vlastně taky to nebude moci jíst, protože už to nebude květina, to bude dekorace. To znamená, že ani lure planty vám třeba nesklízí trávu, nebo ten hlavně bright shade, že vám na nějaký berrybuše prostě v zahradě, které už jsou jenom dekorace, nebudou chodit bright shady. A to je hodně fajn. Protože si můžete udělat takhle jako bezpečnou zónu a mít farmu, kde máte berrybuše funkční, tak tam bright shade buše mít budete, no. Ale tak to je jedno. To je prostě s tím se počítá, ale tohle je tak super věc, ježiši, to je paráda. Yep. It's pretty expensive. It's like a A je late prej drahá na vykraftění. Nevím, jestli nám ukážou recept. game thing. It's horror fuel and Je horror fuel, to chce. Chce to ten pure horror, to chce. To je dost drahá věc. beeswax and stuff. Well, I'm sure Pure horror a beeswax to bude chtít, takže to bude dost drahý. that chopping the tree is fine. I can't pick the grass anymore. I will shovel it. I think you can Tu trávu nemůžeš zebrat už, ale můžeš ji shovel it, vykopat and I think lopatou. that you can replant it. Jo, But a je to furt scared stiff grass, takže člověk to může replantnout. it's still Just decoration. yeah, it's still just decoration. It's still called the scared stiff grass. A když to položí, tak to bude, jo, So it's to je still super. Same thing. Okay. Takže to člověk nemusí ani pak hnojit, když to chce přesunout, když je to dekor. To je dobrý, to je dobrý. Jarek asks, will it stop the petrification of trees? It's like, yes. The thing is no longer a tree. It's no longer whatever it was used for before. It is not that anymore. It's just decoration. Jo, takže pokud na to reagoval úplně cokoliv, ať už to je petrifikace nebo úplně cokoliv, tak to už se tomu dít nebude. Bude to prostě jenom dekorace, nic na to nebude fungovat. Nebude se to chovat už jako prostě ta struktura, která to byla. Je to prostě dekor. Does it work on farm crops? Yeah, it does. A na farmy to taky bude fungovat teda. Okay. Well, we'll leave the rest of that for you guys to. Takže si můžete udělat vyloženě farmu, kterou si můžete nějak nadizajnovat. Něco giant, něco malého a zastavit si ten růst postupně a mít to fakt jako dekor. Ježiš, to má takové možnosti to má. Jo. Otázka je, co když to nastříkám na květinu. To musím zkusit. Když mám růži a já tu růži chci, já ji nasprejuju, vezmu si tu růži, budu moci pak položit přesně tu stejnou růži, nebo se z toho stane petos. To chci, protože reálně růže jsou ve hře dost jako vzácné, bych řekl, protože se těžko schánějí. Ale růže jako udělat si prostě, to bude cool, zatraceně, ježiši. Jsem možná až overexcited na tomhle. Yeah, it is removing it from being a useful thing in the game. So that Právě, že na růži je procento úplně malé, no. Na růži je hrozně malá šance. A takhle si budete moci prostě vyzbírat růže ze světa a pak jenom růži zasadit kam chcete. A hlavně, jestli to bude fungovat i do květináčů, že budete mít prostě moci mít různé kvitky kvůli tomu, že jsou nastříkané a pak to dáte vyloženě do květináče tu kytku, kterou chcete, že tam dáte růže třeba jenom, ať máte na stole jenom růže.
Ježiši, to zní tak dobře. A to funguje tak, jak si myslím, prosím. Comes with both aspects of it. It's no, you can't get berries from it, you can't get wood from it anymore. Plastový růže, přesně. Doslova mám jako plastový růže, má přítelkyně na stole, protože jsem je dal z lega. So, use it at your risk. Oh, I can't spray it on birds. Okay. And then the last thing I have on our list, the kind of the big one I think that's kind of cool is the big chests. Oh, right. Větší bedny, o tom už vím, to jsem dával na Instagram, takže vy, co mě sledujete na Instagramu, tak už o tomhle víte, ale budou větší bedny. A ne takovým stylem, jak si teďka nejspíš myslíte, že budou větší bedny. Okay, so another kind of like in the vein of trying to clean up, make long-term worlds more manageable. Kopni do té bedny, ať pánstvo nečeká. Asked about this earlier too, about storage solutions. Tak to ukažte. Big reveal. It's a treasure chest. No, okay. So there's a way to upgrade the treasure chest now, and what it does. While I'm doing it, you guys can try and guess what it does. Chest. Oh, they saw it. They probably saw the code. So this will be an item Pick up. that you use on a chest and it upgrades. Jo, oni ho nemají hotovej. Bude prostě item, který budete moci použít na bednu a ona se zvedne. Konečně u Klei někdo přemýšlí, protože nikdo nechce teda... To byl totiž největší problém. Když jste měli bednu a vy jste ji chtěli zvětšit na tu větší bednu, tak se tu bednu museli rozbít a postavit znova. A to nikoho nebaví a nikdo to nechce dělat. Ale teďka bude item, který tu česku upgradene. Prostě Minecraft styl módu, Minecraft mod style. Že máte prostě, pokud si pamatujete starý Technic Pack, budete mít item, který tu bednu udělá z železné, udělá zlatou a tak dále. Ale bude existovat item, který tu bednu vylepší. To je paráda. We don't have the finished item yet. Ještě ten item neexistuje, takže je to jako zatím prázdná ikonka, no. So we just have this. Yeah, it's invisible. Když ta bedna vypadá divně. vypadá tak hrozně nepřirozeně, ta bedna. So there. So it becomes this big chest. Yeah. A má stejný počet slotů teda? And the difference. A má to okraj zlatý. A to je celý, dámy a pánové, co tam není. Ne, není. So there's some art border change, just so you know. Even though like the chest will always be taller. Ta česka vypadá hrozně divně. Je to nepřirozený. Bolí mě z toho oči trochu, ale to, co to dělá, jsem ochotný to přežít, jako jo, ale nelíbí se mi ta bedna, jak vypadá. A od toho jsou skiny. Ale nelíbí se mi to, je to prostě divný, ale to je jedno. Důležitá je funkčnost. Let's say I have bronze. Yeah. 40? Or I'll just go. Give 100. 100? Okay. So normally that takes up 3 slots. Now if I move them in, they will... To je perfektní. To je doslova perfektní. Ono, když se po tu bednu dá minisign, tak to bude lépe. Přesně, asi jo. Ale tohle ušetří tolik zatraceného místa. To skladiště bude 9krát menší. Tohle je úplně... Zastavte mě, já se klepu. Ne, to je fakt paráda. Tohle je skvělá věc. Protože pro představu, když stavíte bednu a máte tam 9 slotů. Do těch slotů dáte 40x9 kamenů. Zabere vám to celou bednu. A za nějakou dobu ta bedna je plná, buď uděláte další, nebo to balíte do balíčku a dáváte vedle bedny. Nyní ta samá bedna udrží 9 různých itemů nekonečný stack size. Oni to ještě budou říkat, ale ten stack size je nekonečný. Tady může být 999 plus. To znamená, že vy v té bedně můžete mít neomezeně kamenů. Ta bedna bude prostě nafukovací, bude to Hermiona taštička. Akorát do toho můžete narvat 9 různých itemů. To znamená, že tady můžete mít kameny, tady můžete mít flint, tady můžete mít nitro, tady můžete mít moonstony. 2x32? To není 2x32. To jde 909 plus? Tam není, to je nekonečný kovo. Tam je 999 plus, tam není limit. Zatím. Basically it's an infinite stack size, but it can only display... No jasně, chápu, jo, jasně, jsou tam nějaké limity, jo, dojde ti integer, chápu, dobrý, ale to nikoho nezajímá. Tolik kamenů v životě mít nebudeš. 2-3 digits, but... Rozumím, ano, integer, dobrý, ano, chápu, dobře. Integer není neomezený, jasně. Můžeš to mít ve stringu, ale... Past that, I'm gonna just give myself more. Okay. Oh shit. Oops, my bad. To je tak nepřirozený vidět tady číslo 360, ale... But yeah, it'll show 999, but you can keep putting more in there. Yeah. So again, this is also another real late game item. Ale je to late game item, logicky. Like
Ale konečně máte důvod do toho late gameu chodit. Konečně existuje důvod late game ve hře vůbec zapínat a řešit. More intended for mega basing, not so much for. A teďka máte 999. Je tam 1000 itemů a má to 999. On teďka bude říkat, já to vám to přeložím rovnou, on bude říkat, že tam bude 999 plus, ale zatím se jim to tam nevlezlo, jo, že se jim to nějak divně šibovalo, takže ještě to budou pracovat, ale bude tam 999 plus. You guys are good at the game, so you might be able to get there anyways. Now there's actually more than 1,000 in there. When you click on it, you'll get. A dostanete jenom stack, když na to kliknete. Maximum size that you can get from it. So you can still use all the same, but you can do the shift. Jo, ale trošku věc, oni to potom budou říkat, ale já to řeknu rovnou. Věci, které se nestakujou, v té bedně nemají smysl. Jo, pokud ta věc se nestakuje, tak v té bedně to neznamená, že se stakovat stále nebudou. Takže si tam nemůžete dát 2 lopaty, 50 lopat. Ne, jo, je to jenom prostě nastakovatelný itemy. Takže ne, že do takových beden budete strkat lopaty a sekiry, jo, budu za to po rukách mlátit na serveru. Shift commands on it, like the stack commands on it, those all work. You can still do this if you wanted to. You can start 2 stacks of infinite stack rocks. Cameo. Sorry, what was the? I only saw the first part of the name. Cameo something. I'm sorry, I missed your name. You asked. Napsat mod, který bude banovat lidi, co tam dají lopaty a napsat jim tam. Ty jsi ale lopata, táhni prostě, jo, chápu. Přesně. Už píšu Filipovi, a to implementuje na náš server. Will this work with skins? And that leads us into the art part of things. So okay, there's a few I can answer real quick. Some people are suggesting they want a plus. That is something we wanted to. I think I briefly took it out because it shifted everything outside the boundaries of the box. Teď mluví o tom, že tam bude plusko, no, že tam lidi chcou plusko a že nad tím pracujou, že se mu to tam jenom nevlezlo. It's just a layout thing we need to deal with. And hammering the box, what happens when they come out of the infinite stack size chesses, they automatically unstack back to like 40 each, so it would look like this. Yeah. Is that all? Jo, když to rozbijete kladivem, tu bednu, tak z toho vyletí ty itemy, celý stack, všechno, co tam bylo, takže to bude takový, takže z toho uděláte takovej, no, ohňostroj. Nebo šutrostroj? They had about this? I think that's about it. Yeah, okay. Can you use that on the scaled chest? No, it's just a regular treasure chest. Jo, takže na scale chesty to nebude, bude to jenom na regular chestky. Takže scale chesty teďka postrádají smysl. Jej! Now regular treasure chests. We can tell you that all the skins will automatically have the tall version. Yeah, we have some art to show. And that's one of them. You'll see it. Yeah. Do you want to do that now? Yeah, that's where we're going now. Okay, let me get out. Okay, takže teďka budou ukazovat arty. Just disconnect. Třeba tam budou nějaký další spoilery. Inside info. Just go here. Yeah. Skill chest je nyní na ty lopaty, přesně tak. Hej, jako, ale já chci vidět, jak takovou věc bude získávat. Proč tady mají screenshot z wiki? I guess. Asi aby vidět. Je to vtipný, že používají screenshot z wiki, ale to je jedno. Jsem si to teďka všiml. Ale jako skill chesta teďka fakt postradá smysl. Musíte zabít na to Dragonfly, jako je to easy boss. Potom hardcoreu, no, chápeme. Prostě musíš na to zabít Dragonfly, dostaneš z toho bednu, která potom jí prostě neuděláš z ní nekonečnou bednu, takže proč používat skill chesty potom? Na ty lopaty možná jo, no. So we'll get to the chests, but you know, we always have lots of our artists are always doing a lot more art than actually gets in the game. So we can show you some of that stuff. Yeah. This is some of the design sketches for the shadow and lunar forms of Bernie. Yeah. Have they seen this one? I guess they haven't. No, they haven't seen the I mean, they've seen Shadow and Lunar Bernie, but they haven't seen the different versions of it. Yeah, but you guys haven't seen that yet. And then this was the final versions. Yeah. Tak to je ta pota. Some sketches for the bootleg. Yeah, I wonder how many people haven't seen this item. This is from the shark boss that was added in the iceberg stage last update. We're gonna do more with him later too. Yeah, but this update we're focusing on other things. This pun is, I think, one of our better ones. The bootleg. The bootleg, yeah. Because the shark, he's sort of a bit of a gangster, right? Like, Yeah. So he's in the
20s, 30s with the lots of bootlegging of alcohol and stuff. So this is the bootleg for the gangsters. Yeah. Anyway, I think we did with the item though. I think I did make a few control adjustments to it, so it deploys better. Tohle vypadá tak hrozně bizarně. Tady tahle špička. I can't remember, but I did a little bit on it, so we'll see. Jo, to je tohle. The prototyping of what the acid rain would look like on the mushrooms. Yeah. How much dev time is trying to find a good pun? We've got writers specifically. Our brains are ambiently there. It's either in parallel. It's a parallel process. We can't stop. So this was the stuffed monster meat. There was like a mushroom tart or a stuffed mushroom cap. These are some of the possibilities, and we went with the stuffed monster meat. Tohle je nový. Tohle je nový. Chtěl jsem se zeptat, když jsem si přidal nějaký tvůj mod, ale když se připojím na svět, tak mi to nefunguje. Nevíš, čím by to mohlo být? A zapl jsi ten mod? Vlezl si do složky mods a zapl si ho tam tou 5. Zapl jsi to, jo? Takže to, že si ho přidáš na Steamu, znamená, že se ti stáhne, ale nemáš ho zapnutý, musíš si ho zapnout. Máš tam serverové mody, ty hážeš na server a klientský mody musíš pozapínat. Možná si to jenom nezapl. Zapl? Tak nevím. Tak jenom možná neumíš použít, já nevím proč. Serverové mody nejsou, ty si nezapínáš, ty si házíš jenom na server, ale klientské normálně jako ti běží. Prostě pokud si je zapneš a dáš ok, tak by ti měly fungovat, tam není důvod, aby nefungovaly. Nevím o use caseu, kdybys to zapl a nefungovaly ti. Možná jen máš přebindované, nevím. Většinou má každý má nějaké nastavení, takže bych se tam zkusil kouknout, ale fakt netuším. Tohle je nová věc. Design work, concept work for something you'll see in a minute, some of the new content that's going to go in. Same thing. Okay. How did this make it here? Co to je? Work for something you'll see in a minute, some of the new content that's going to go in. Co to je? Weapons. Shoulder parts. Proč mám nahoře tady toto? Já to nahoře nechci. Už. Same thing. Okay. How did this make it here? Nové zdi. Nové zdi ze skrepu, trošku vypadá jak z rastu. Wow, this is all from the new stuff. Okay. Yep. Nový ploty. Same thing. They can speculate on what all of this is. Yeah. Nové zdi. Junk wall, sandwich wall. Jo. Jasně. Roomba. UFO claw machine. Trošku jak Borderlands. Takovej ten... Oh, this is yet another thing. It's all the new stuff. Yeah, you're all... Oni tam budou mít oni do hry přidají uklízečku. To zatím vypadá jako uklízečka. Sneak peek of all the stuff that didn't make it. Actually, no, the other stuff's all in. Yeah. It's like, yeah. Well, jo, to je koncept na tu helmu. A tady je ten too similar. Tam bude nějaký nový mob? Didn't make it as in like one design out of all of these versions. That's right. Yeah. Oh, I wonder if they can figure. Idle, ready for pickup, carry in. Oni udělali fakt uklízečku? Já doufám, že to už je ve hře. Že nám to ukážou. Že prostě... What it's doing from here. Jo, a to jsou koncepty další. There's a lot of slides of this guy. Full, medium, small, broken. Yep. Okay. Here. Here we are at the chest. We'll let that linger there so you can find your favorite skins and see the large chest version of it. Yeah. Actually, this is not the final. This was the concept work. So actually, the chests, it's different than this. Yeah, the next slides. Yeah, no. Yes. So this is not the final look like. To jsou obyčejné čestky. Tady není jako nic víc. If you go ahead. Jo, tady byly ty options. Vytvořit platformu, zvětšit bázi, additional feature change, přidat zámek, nebo prostě siluetu. So we had an issue. Keep going. Yeah. Here. OG, old, upgraded, new. Jo, takže takhle to vypadá teď. Right. Yeah. So if you see the first chest,
Then we drew larger chests looking like the middle one, the old upgraded, it says there. And the problem is that, you know, they still kind of look like the chest. If they weren't next to each other, yeah, and they were on their own or next to some larger skins, yeah, you wouldn't really know. Yeah, it's hard to tell. Oni tam řešili totiž problém v tom, že ty čestky, jak měly skiny, tak bylo těžké potom rozeznat, která skina je vylepšená a která bedna je vylepšená, která ne na první pohled. Takže oni to prostě zvětšili bázi, aby to šlo poznat na první pohled, no. So yeah, the proportion change, with like the head's still the same, but the body is super long, super tall, makes it much more obvious that it's a long chest. Yeah, yeah, tall chest. Yeah. What's this? Well, this is we have all the survivor skeletons in the world. Yeah. So now we have non-survivor skeletons in the world. It's just like what do these creatures look like when they're bones? Jo, takže oni udělali i mermům a pigskinům, mermům a pigům, já už pigy vidím jako pigskiny, mermům a pigům přidali skeletona. Jo. Asi když do nich udeří blesk, tak uvidíte jejich kosti. Okay. A to je všechno. Yeah. Okay. So let's go look at some junkyard. To jsou všechny arty. Sure. Actually, there's some miscellaneous stuff that we haven't talked about yet. Should I set up winter? Yeah. So head into winter. A common request is it make it easier or more consistent to get the celestial orb. So we've done that. We've made the RNG of that more consistent. Takže upravili RNG neboli náhodu tomu, jak se spavnuje Celestial Orb. Prostě to nějak udělali, abyste na to nemuseli čekat třeba 300 dní. Udělali to nějak tímhle způsobem. Takže by to mělo být konzistentnější. Čau hrášku. Mělo by to být konzistentnější, jak získat v každém světě tu Celestial Orb. Mělo by to být nějak podobné, aby to nebyly velké rozdíly. Protože tam byly nějaké rozdíly velké, že jste mohli Celestial Orb získat až fakt hrozně dlouho, než se vám to spavlo, že jste čekali hrozně dlouho. Takže teďka by to mělo být konzistentnější. Hopefully you won't have to go 300 days before you get yours. And the other one is the fossils. When you're trying to get the fuel weaver, when you set up the fossils, if you have the right recipe of stuff on you, you won't have to keep doing it. It will just give you you'll just be able to craft the skeleton that you need. Like basically. Jo, takže teď, když budete mít fosilie u sebe a budete mít nějakou sadu věcí u sebe, tak vám to dovolí hnedka spavnout toho skeletona, protože nebudete muset to stavět a rozbíjet, než se vám spavne ta správná verze. Což mi přijde trošku zbytečný, protože na tu správnou verzi je šance kolik? 33% nebo 66%. Přijde mi to zbytečný. Jo, ale budiš. Basically we know what you're there for. Jo, víme, že proč tam jste, tak vám chceme dát tu možnost. OK. Budiš. And you're not just going to sit there and keep building until you get it. This is wasting your time. OK, to mi zrovna nevadilo, ale budiš. Fajn. Je to jako OK. Jako tohle je asi taková věc, že pokud budete mít u sebe nějaké věci, tak si budete moci tu kostru postavit hned. Že ušetří čas. Jako, OK. Trošku zbytečné za mě. Co vy myslíte? Za mě to je celkem zbytečná věc, ale budiš. Have to be at the right place. Yeah. The items you need and the gate activated with the key. Yeah. I think that's the set of conditions. Yeah. Jo, pokud budete mít u sebe všechny ty věci, které na to potřebujete, takže srdce a klíč, a pokud klíč bude v té gateway, tak by to mělo se aktivovat. So it's just a little quality of life thing. Jo, taká prostě, no, jasně. Proč ne? And we've made, the ice patch, the ice island that the shark boy's on. He's slippery. Like sorry, he's not slippery. It's slippery. Jo, teď mluví o tom, že ten ostrov, na kterým je vlastně Frostjaw, je to klouže, je to led, takže to klouže. We've added that, that slippery tech to a couple of the things on the land. Takže přidali tohleto klouzání na místa, kde na povrchu. Někde prostě na hlavním ostrově. Takže hádám, že teďka čeká na to jezírko, které zmrzne, aby na to mohl klouzat. Což zní, jakoby, to je perfektní změna, protože sice to bude některé lidi štvát, ale přidá to trošku immersion v tom světě, že když jdete po jezírku, tak na tom uklouznete. To zní dobře, uvidíme, jak to bude fungovat. A i i u pengulu, neboli u tučňáku to bude taky. Did I not do MS? There you go. I got a long update till it freezes. Oh, it's just raining. Now it's snowing. There you go.
Jesse's probably angry that I didn't just enable hotkeys. Go. Oh no, it stops snowing. Okay, you talk about other stuff while I keep trying to get winter. Oh, there. Yeah, there už jim to zmrzlo. Got it. No, but the frogs are gonna freeze. So even these will slip now. Yeah. And I don't know if people know that, but the slipping is actually relative to. To klouzání jsem vysvětloval, no, v tutoriálu, takže pokud chcete vysvětlit, jak tahle mechanika klouzání, oni to teď budou vysvětlovat, jo, ale já jsem to dělal dřív než Klei. Ono to klouzání totiž záleží na vašem moment speedu a můžete to klouzání přerušit, pokud se vrátíte s krokem zpátky, tak on se jakoby znormalizuje a už neuklouzne. To jsem vysvětloval ve rozčo videu. Já úplně zbožňuji ten zvuk toho uklouznutí, jak je tam ten cartoon, než ten zvuk, to je úplně super. Mám hrozně rád, jak je ten zvuk toho slipnutí. Movement speed as well, so if you have like a cane, I think it slips like really quickly. Yeah. But yes, there. And then the other thing is like if you can cancel the slip if you let go of the line. But yeah, the Pengle ice will also be slippery now. But I'm not gonna. Když ty tučňáci na nich u nich budete klouzat, to bude tak těžší je zabíjet, když to tam bude klouzat. If you just wander around the edge, you might get one. But I'm just gonna keep going in this direction. Yeah. But we can move on. Moving on means going to the junkyard. Is that it? Yeah. Okay, cool. Tak, teďka mluví o tom junkyardu, které jsme viděli na těch acetech. Did I have any? Takže junkyard přidali. Teď kde to je? Jelikož není jesky, tak asi na povrchu. Junk pile, big. Oh. Let's make it autumn. So, previously we put in the stage, the stage set piece. Předtím jsme přidali set stage, jak abychom having more evidence of Charlie's influence on the world. Abychom přidali nějaký jakoby vliv Charlie na ten svět, tak jsme přidali stage. And Wagstaff is a character that's in the game that you know, the first time you see him is when the moonstorms pop. A Wagstaff je taky postava, kterou vidíte, ale až potom vlastně hnedka, když uděláte Moonstorm, tak ho vidíte poprvé. So we just wanted to have a bit more of his presence even at World Gen. Že jsme chtěli, aby bylo vidět, že tam je i hned jakoby ze začátku. Neboli hned při generaci světa. So this is a set piece, the junkyard, that will show up when you create the world. Takže tohle je set piece, který se objeví v každém světě, když vygenerujete svět. And it's full of junk. A je plný junku. Neboli bordelu. Scrap. Yeah. The scrap that you know, you've seen it before. It's when you smash down. Z toho můžou vylézt kočky. Wagstaff's desks after he, you know, after you've started the rifts, he starts working on some desks, you know. A mluví teďka o tom, že z toho budete moci získat ten scrap. Z toho budete moci získat ten scrap, který jste mohli získat až později po riftech. Že když máte zaplé rifty, tak se vám může zapnout, že kolem vás proběhne Wagstaff, on vás zavede na takové ty 3 vybavení, které tam nechal, a vy z toho můžete získat recept na tu helmu, na ten armor, na to opravovátko, na ty helmy. A z toho můžete získat i scrap. Ty itemy se pak craftí i z toho scrapu, ale teďka ten scrap můžete získat i hnedka ze začátku hry, tady přes tenhle junkyard, a ten scrap pak bude potřeba potom získat potom bude potřeba na Moonstormy. To vlastně říkali na začátku toho streamu, teďka spojuju ty informace. Takže ten scrap, který tady získáte z toho junkyardu, budete moci použít na Moonstorm, na vykraftění toho, abyste spavli Celestial Championa. Takže další prerekvizita, další místo, které musíte navštívit předtím, než spavnete Celestiala. Teď jste se z toho spavil krtek. By digging in here. There's so many critters in this. Yeah, the junk file is full of little critters, yeah. A junk file je full of little critters, takže tam budou další moby otravovat v tom junkyardu. So you can get scrap, you can get other junk. Desky. Like wood boards. Nic. I'm getting nothing. OK, další zdroj na zlato, to je super. Dráty, další zdroj zlata. Takže z tohohle se dá získat zlato, potenciálně. Yeah. Okay, so it's literally just garbage. Kamen. It's garbage, but I mean, use some. Brambora. You got a potato. Další kamen. Okay. To je ten scrap tak vzácnej? And then there's a big one too. Can I actually get scrap? Yeah.
Další You're kameny. getting really bad luck here. Yeah, what is going on? Prý má smůlu. Otázka, jak je tam So je šance na ten weighted scrap. towards scrap, but Dřevo, další brambora. Is that it? Kolečka z toho můžou padnout. Nice. Cheers. No, that's not. To je dobrý. Tohle by mohl být dost dobrý konzistentní zdroj koleček bez toho, aniž byste museli jít do podzemí. I wonder if there's like a debug thing right now where it's like it's okay, possible okay. that It's we have possible scrap there's a turned bug. off at the moment. Oh, what? There, Okay, there okay, you go. okay, I got one. okay. Okay, we did it. We Yeah. did proof. Yeah. Um, So you can see there that there's another little like robot thing bouncing up and down. Right. Jo, tady ten there. robot. Yeah. This happy little Wobot. customer is Wobot. You saw Wobot in a lot of the concept art that you saw we showed. Let's show what Wobot does. yeah. Okay. So you can pick him up. Yep. It's so. Nový mob. He's just running around here, but I think that's probably No, mob, because it's no. not finished. Yeah. The set piece isn't done. Yeah. Okay, I'll move him away from there just so it's clear to watch what he does. So Wobot is unique, like Chester, like Hutch. Like longer. Že je to, je to nějaký unikátní mob, jako Chester, Hutch a tak dále? Plumber, and if you put it just I'll do yeah, these. put one of those in there. So if you have, so basically what it does is, if your box has a thing that and there's a bunch of that stuff lying around, then it will Cože? go and collect it. Ne, máš It uklízečku will also doma. bring it back to the box. And that's its job. It will just keep doing that. Tak to je cool, to je zatraceně cool. Máte uklízečku doma, hež, tak to je perfektní. To je perfektní. To ušetří tolik času, ty vole. Tolik času to ušetří. S tím, že ty kontejnery budou nekonečné, ty vole, tohle je... S kombinací s těma nekonečnýma bednama, tohle je mega. Tohle je... Za tohle Klei asi urvu ruce, tohle je dobrý item. Ta představa, že máte nekonečný světy, teda nekonečný bedny. Takže... Ono reálně se teďka vyplatí sbírat berýsky normálně. Otázka, bude to umět dávat i do lednice? Protože jestli to bude umět dávat i do lednice, tak se potom vyplatí mít v každý bázi prostě někde lednice a u farmy na jídlo mít prostě lednici. Hodíš to pak na zem, robot přijde, zabere to, dá to do lednice a ty jdeš dál na sklizení farem. Ježíš, tohle má takovej potenciál toho ušetřit hromady času. Na Moonstony. Maxwell, vole, přesně tak, no, jo. To je ono, no. Ale akorát tohle funguje bez na všechny, no. A funguje to tam, kam to dáš. Otázka je jenom jeden, jestli ho můžeš mít více, těch robotů. A je otázka, jaký má dosah. Protože jestli to je třeba jenom na jednu bednu, tak jestli to třeba nepokryje celé skladiště, tak to může být k ničemu. Otázka je, jaký to má dosah. Jo, zní to zatím dobře, ale v praxi záleží na dosahu. Protože Maxwell má taky maličký okruh, že jo. Takže tohle záleží, jak velký okruh to bude mít. Ale jako tohle je dobré. Tohle je dobrý. Asi by to mělo pokryt skladiště. To jo. To, jestli to pokryje skladiště, ale jakoby chápeme se, jak velký to skladiště může být. Jestli to jsou 2 bedny. Jo. No, uvidíme, to asi nebudou 2 bedny, ale to je dobrý, tohle je mega. Tohle je parádní věc. Reálně, actually. Čau, Horme. What else? Oh, just for fun, I know that May wanted to make it so you could put hats on it. A vy to můžete tomu dát i čepky. Give this a shot. Jo, no. Jakoby na tohle Klei prostě myslí na takové hovadiny. Why not, Joe? Yeah. Can you pet him now? He Crazy doesn't hat pet. day at work. And if you want to change it, you just pick him up and the hat will come off. And then you can put a different hat on him. Squeedy. Já jsem zvědavý, jestli je tam toho víc, jestli si to můžeš vykraftit, toho robota, nebo jestli je prostě ve hře jenom jeden. Hádám, že ho budeš muset dopravovat, protože jsme viděli, že má durabilitu, bude se muset dopravovat, asi to bude scrapem, je otázka, čím se bude opravovat, možná kolečkama, nebo drátama, možná to, co získáte ve scrapu, no. Já jsem zvědavý, jak se na toho robota šáhnu, to chci vyzkoušet, to... Ježiši, to bude pecka. Asks, will the crystal deerclops battle be slippery as well? Those are different. Yeah, because those Doufám, že půjde opravit masem, to já si myslím, že na to budeš potřebovat scrap, nebo kolečka, nebo ty dráty. slow you down and freeze you, so those are not slippery surfaces. To je robot, proč bys opravoval masem? Magic circles. Yeah. It's the opposite. Crafty Kit asks, does Wobot not activate until it is found, or will it wander out of the dump? You'll have to discover that. So right now, it's the way that's not how it's a little work in progress at the moment. Yeah. Yeah. So we'll leave that part for you to discover when
it actually comes out in beta. Yeah. Jo, víc o tom botovi neřeknou, protože nechají na nás, ať to zjistíme, až to bude v betě. Takže víc o něm zatím neřeknou. Víc se nedozvíme. Ale to je parádní, tohle se mi líbí. And when it's actually implemented. Yeah. A až bude implementovaný, no, oni ho ještě nemají hotovýho. Okay, how are we doing? We got 10 minutes? Yeah. What else did we have? Just that? Okay. Yeah. All right. So the big pile that I was obviously avoiding. So there's more that happens with this pile as well. So it would give you some hints. Right now, it's just not doing anything. Yeah. But I can kind of just do the debug version of it. You can rummage here as well, and you'll find that the werepig is now trapped under this pile. So Přidali werepig i na povrch. he's always getting trapped. This time he's trapped under junk instead of the shadow prison. Yeah, so this is a character that a recurring NPC character that we'll keep wanting to expand on. He's got his own storyline, what he's trying to achieve, why he's always getting trapped. Like basically like the wild card. The wild card, yeah. And we will actually have branches to the interaction with him later. Yeah, so in this version you can free him from this as well, and then so you can free him from the junk pile. He will be talking when it's ready. He doesn't basically. Jo, takže to je prostě Nightmare werepig. Oni mluvili o tom, že bude mít vlastní storylinku a že je tam nějaký důvod, proč se furt nechává někde chytnout. Že se furt někde nechává chytit, nebo že bude mít vlastní storylinku. Takže to je zatím to, co nám řekli. Můžete ho pustit, potom se spavne další scrap a on z toho vyleze a pravděpodobně ho budete fightit. This is his junk, or he... A on si myslí, že tohle je jeho junk, jo? Takže on ten junk bude bránit tělem nejspíš. He wants this junk to himself. So it's another one of those that, yes, he freed him, but he's still angry because he doesn't want you taking his junk. So... Jo, on ho bude bránit, nechce, abyste mu ten junk brali. You can aggravate him and actually fight him, and then he will fight you. So I can show some of the fights. Jo, klasický. He will... On se z toho vzal ze Sekiru. Tak to je hustý. Co to je za blueprint? To je tohle za blueprint. OK, takže nevíme, kolik to dává damage, má god mod. Co je to za blueprint? To je nový blueprint, já chci vědět, co to je. He won't show up here until you've like freed him from the caves. Yes. Yeah. So that's the first encounter. Yeah. Počkej, teď něco teďka mluvili o něčem. Nemá tady shadow powers, jasně. Flames are gone from him, all the red markings are gone because you've already knocked that out of him. Jasně? Takže pokud to chápu správně, pokud to teďka chápu, he won't show up here until you've like freed him from the caves. Yeah. Tady se neobjeví ten Nightmare werepig, dokud ho nepustíte z caves. Takže jakmile v Nightmare werepiga zabijete v cavekách, tak vy jste ho jakoby osvobodili z toho Shadow Realmu, nebo z těch Nightmare Creatures jste ho pustili, a on teďka se objeví tady, v tom scrapu, a bude si ho bránit. Takže je to jakoby taková druhá fáze, nebo nějaký pokračování toho jeho příběhu. Jsem zvědavej, jak to ale bude fungovat. Když vy zabijete Nightmare werepiga, a on se objeví tady, budete ho moci zabít za 20 dnů, zase zpátky dole, ale to už je předbíhám, jo, to není důležité. Ale tak by to nemělo fungovat. Yeah. So that's the first encounter. Yeah. Although I think if you play with no caves, we'll have to have a version where you can skip that. Yeah. So during the fight, he will be able to grab other weapons from the pile. Jo, takže během fightu bude moci brát z toho pileu zase další zbraně, nějaké různé. This fight will be a little bit different, where he's teď si bere něco jiného. His territory, so he's not going to chase you. Jo, teďka háže. On jenom brání to teritorium, takže on vás nebude chaseovat, ale bude po vás házet scrap, pokud budete daleko. A tímhle můžete asi hádám farmit scrap. Jo, a nebude vás chaseovat, prostě zůstane na tom scrapyardu a pak se tam někde zahrabe asi zpátky. Yes, right now there's no limit on it. Zatím není žádný limit na to, kolik scrapu může spavnout, takže tohle je přece důvod. Takže to je další důvod, jak získat, jakoby další možnost, jak získat scrap přes tady tohohle bosse.
Do I have gun mode? Oh, Ty další dvě zbraně byly v artech. Byly no, byly. Oni jednu zbraň budou ještě ukazovat. Tu jsem zahlíd totiž. There will be a lot of scrap. Yeah. So we will have to tune that. Oh no, I can't see. I saw the question asked, will you be able to make scrap walls? Yes, it's something you can make. A budeme moci dělat scrap zdi. Jo, to teďka potvrdil, že budeme moci dělat ty ploty, které tam vidíme. Takže ty ploty a ty zdi budeme moci asi craftit. Right. To asi hádám bude ten recept. Tady budou asi recepty na ty zdi z toho scrapu. There is actually going to be a couple of things that you can make with scrap they're being worked on. Takže budou další věci, které budete moci vykraftit ze scrapu, na kterých se momentálně pracuje. Bude tam více věcí, než ukázali. So, okay. Oops. That's a crash. Anyways, what he can do is he can actually wear more equipment. Like in that version, we just saw him grab the pipe and he's just swinging with him. He has other attacks as well. If he grabs different equipment, it'll enable different attacks. Jo, takže podle toho, jaký má equipment, takový může dělat útoky. Podle těch equipmentů, to jsme viděli v těch artech, takže bude to actually měnit jeho útoky. But I guess with that crash, I probably can't really demo it. I wonder if I can show. It's only a week away; they'll see it. So. Yeah. Okay. Maybe I'll just like make him do one of them. I should probably turn off his frame there. I saw a question about ocean finding ocean RNG, finding things in the ocean. We do have plans for like similar kind of quality of life updates for ocean stuff. Bude prej quality of life update na ocean věci někdy v budoucnu, že to mají v plánu, že by konečně nějaké lepší věci v oceánu. Ať to nejsou Dragon Boat lodě, prosím. It's in the plan. Je to v plánech, OK. Bude nějaký kanon teďka. Aha. Oni mu dají na ruky kanon a ten je úplně snipnul. So this is the strongest weapon he can get. And nejsilnější zbraň, kterou může dostat. This one Ty kokos. Unlocks. He doesn't get it when you first find him. He can only find this weapon if after you've defeated Celestial Champion. Jo, takže tenhle kanon tam nemůže najít, dokud nezabijete Celestial Championa. Which means Whaskalmanik has discovered whatever he learned at that site, where. Jo, takže jakoby, že to najde potom, co, jo, jasně, chápu. And this laser is like. A by se tam, jaký máš na tutoriál na ruiny? Nemám tutoriál na ruiny, myslím. Mám tutoriál na jeskyně celkově a co tam můžeš najít. Nemám tutoriál přímo na ruiny. Nevím o nich teda. Dělal jsem tutoriály jako shorty na ruiny, že jsem tam dělal některé věci, co tam se dají najít. Nějak v různých shortech, ale nedělal jsem tutoriál jako přímo na ruiny. Ale teoreticky to není možná špatný nápad do budoucna, ale nevím, záleží. That same effect that the Celestial Champion can do, but it's just kind of like incomplete, which is why it has no range, and it's kind of like a misfiring kind of, yeah, so. Oh, I died. Wait, how? What happened to my... Scrappy Verpic se jmenuje. Did you even have it on that time? I don't know. No. Okay, anyways, I'm dead. I think that's... We could field a couple more questions. Yeah, we can do some questions. I'm just going to reset and while we answer some questions. I saw a question that went by a little while ago, but I was thinking about it, and then I got distracted, and now I don't remember it. Okay, so. well I can answer this one. Yeah. The tall chest, how does it handle items that don't stack? Then it's just like a regular chest. They just take up one slot. Jo, takže teďka o tom mluví o těch tall chestách, že když tam dáte věc, která se nestakuje, tak vám to prostě zabere ten slot. Nestakuje se to najednou, že by se jako stakovaly věci nestaknutelné. Takže do tall chesty fakt nedávejte lopaty, jo? Yeah, the only difference is that like
in any item that can stack will go to infinite when it's inside that chest. Jo, takže jakýkoliv item, který se dá stackovat, půjde do nekonečna. A to znamená i turfy. Turfy jsou do 20, že jo? Takže turfy se budou moci stackovat taky do nekonečně mnoho. To je dobrý, to je tak dobrý. Everything else is the same. Can you fight the werepig in the caves after seeing him on the surface? We'll have to work out how that flow works. Yeah. We haven't. Jo, teď mluvili o tom, na co jsem se i já ptal, jak to bude fungovat s těma jeskyněma a povrchem, jak bude fungovat ten werepig dole a nahoře, jak budou spolu jako, že když ho vidíte nahoře, můžete ho zabít dole, jak tohle bude fungovat. Teď říkali, že to ještě nemají hotové. Finished all that working how that works yet, because we gotta make sure that if people want to do both, or if we want the questline to lock you into certain things, but probably in this release, we'll make it so that you can do both, but it'll probably be one after the other, like alternate. But yeah, later when he can actually advance to a different stage of like a different phase of whatever his storyline is, then they might lock you into one or the other. But like anything else in this game, like if you reach the end of that quest line, then it resets and you can just do it the other way. That's good. Yeah. Jo, takže oni tomu budou dělat nějakou questlinku, kde se může stát, že vás to v té questlince jako v vozovkách lokne, ale zatím to udělají nejspíš tak, že budete moci zabít oba dva vice versa a jak ta questlinka bude hotová, tak se potom bude resetovat. Jo, takže asi to, prostě teďka v release to asi bude tak, že budou oba dva bossové vyhledatelný a budou mít spawn point nějak nezávisle na sobě. What's the reward for scrap werepig? I mean, that will come in beta. But yeah, like you can see what he's wearing. Maybe some of the gear he's wearing. Jo, jaké odměna nám zatím neřeknou, řekli, že my si máme počkat, možná to bude ten gear, co má na sobě, jo, takže to nám ještě neřekli. Might fall off, but a lot of the junk that he grabs from the pile to attack you with, that stuff will, like, it's quite junky, so like after a few uses they will break, like even when he uses it, they will break. So even if he drops any of it, A ty scrap věci, které používá, se rychle ničí. Jo, že to není nic kvalitního, takže se to rychle ničí. Players can use, it will not be very durable. Nebudou mít moc durability. There, back here. Ten robot. I'll just get his head poking out. Umber 221, is that it? Umber 221 asks, will the werepig unlock Warbus pre-rifts? No, but there's other stuff. Nebo ten werepig nebude odemykat Warbus armor, bude odemykat jiné věci. Yeah, there's something related to that you're working. Bude to něco podobného Warbusu, nebo něco příbuznému. Přímo už použili slovo relate, jakože příbuzné. Takže něco podobného. Yeah, gear progression of some kind. Nějaký gear progression, no. Takže možná bude mít Warbus armor ještě prerekvizitu, že budete muset mít ten kus armoru z Werepiga. Kdo ví? Robot is cold, looks shivering, asks inhuman robot. Stop. You have a lot of empathy for the robot, inhuman robot. I don't know why he's stuck. Wobot is full of woe. There, he's okay now. Yeah. So these are most of the new. I mean, I guess like new encounters will be centered around this set piece. The new content for the update. Yeah. I know there's a lot of people asking for hints about what the next skill tree is. Hodně lidí se ptá na to, jaký budou další skill trees. We don't. A nebudou nám žádné dávat, takže nový skill tree se nedozvíme. I'm gonna say anything right now. Yeah. Because things might change, and you know, will scrap regenerate over time? I thought we gave it away already. Ptají se, jestli se bude scrap jakoby obnovovat, ale tím, jak on ho háže po nás, tak to dává smysl, že bude, tím, jak ho bude po nás házet, tak tím se bude scrap nejspíš obnovovat. Takže toho werepiga bude chtít farmit kvůli tomu scrapu. Jelikož ho po nás bude házet pravděpodobně ven, jak to ukazovali, tak tím se bude regenerovat nejspíš. Můžeš rozbít ty ploty nejspíš, takže... I mean, the answer is yes. There is a way to get scrap to regenerate. Yeah. Well, we just, if you watch the stream again, you'll see it. Well, I'll just it happened. We just tell. I can just do it like this. Okay, or when I do this,
it's regenerating as well. Yeah, that's one way. Jo, takže když vyhrabeš tu velkou díru, tak se zregeneruje nějaká část. Yeah, so anytime you see, that's one way. These fences, I think we decided to make it so that during the fight, the werepig specifically won't break these fences just because. Jo, takže werepig nebude moci ty ploty ničit nejspíš. It adds to the adds to kind of the flavor of the junkyard, but you can totally destroy them if you want to. Yeah. But we just decided, okay, well, junk bits won't break it, his attacks won't break it, and things like that. But he does need. Takže budete moci, takže tím, že werepig nebude moci ničit ty ploty skrepové, tak ho budete moci čízovat přes to, no to nevím. S Vandou ho budete moci přes to čízovat, což, no, pokud to chápu správně, tak to znamená, že werepig nebude moci ničit tyto ploty, to znamená, že pokud budete tady s Vandou, tak ho budete moci na dálku mlátit přes plot. Takže, no, uvidíme. Uvidíme, je to zatím v betě, takže zatím nebudu dělat předčasné závěry. To break these piles or it's too easy to get him kind of stuck. Well, I mean, breaking the piles, it digs them for you, right? Like, it just works them. Yeah. There, you guys got a good view of him. Dáreček. He's got some armor. This is pre-rift content, so he is. Tohle je pre-rift content, to bude hned ze začátku hry. Version of him, not a planar creature, does not have planar power. Nemá žádný planar damage ani resistance. Champion, which is not planar laser, is just a regular pre-rift damage. Yuko Tombo asks, are the fences with a new skin or a new fence type? Technically, it's a new fence type, but I mean, we do. You will likely get a way to build junk fences in the future. Yes. Okay. I think we're. If there's no more questions. There's always going to be more questions. But No. When I said there were no more questions, there were no more questions. I think we're going to be raiding someone after as well. We will be raiding Eternal Grudge. Right. Okay. So that's already been decided. Cool. Okay. Well, I hope you guys enjoyed the preview. I know. I hope you like. Yeah. Like getting news. We were only a week before beta on this one, so it wasn't quite like a well telegraphed update. Yeah. But maybe we'll do it earlier in next time. Maybe we'll come out a little earlier. No, there are no questions. Okay. I think thanks for coming, guys. Yep. See you later. Enjoy raiding Eternal Grudge. Yep. Ona je taková škoda, že tyhle ty streamy jsou v 1 hodinu v noci. Já bych si na to tak rád čekal, protože vidět to live, to je úplně pecka. Já jsem na to párkrát čekal, ale to. Bye. Takže, tohle je všechno z Klei strany. Mě zajímala jedna věc, kvůli čemu jsme sem hlavně tak nějak přišli. Protože já jsem některé z části už věděl dopředu, já jsem na to koukal ráno, jak jsem se zbudil, mě to hrozně zajímá. Tady ty streamy, když jsem viděl, update ještě nevyšel a Klei už dělá stream o tom, co bude v novém updateu, tak to mě jako hodně zaujalo. Takže jsem to měl puštěný dneska měl jsem dneska puštěný tady tohle při práci. Takže jsem tak nějak očkem sledoval, co se děje. Takže něco jsem věděl dopředu, to jsem jako vám i říkal na začátku. Ale zajímají mě vaše názory. Mě zajímají vaše názory, co na to říkáte? Vy, co tady jste byli aktivní třeba od začátku, nebo vy, co jste přišli v polovině, co na to říkáte? Vy, co se o Don't Starve nějak zajímáte. Počítám, že jste tady, takže se o Don't Starve nějakým způsobem zajímáte. Určitě se nezajímáte o tohle, ale o tamto. Takže tak. A ano, hrášku, Skid vám ukradl Hype Train. Přesně tak. I subovej Hype Train, i bitovej Hype Train je fuč. Takže tak. Ale můžete kdykoliv zapnout novej. Potřebujete ten 3 lidi. A já budu mít rychlej nový monitor. Jaký sellout se ze mě stává. No, jakmile potřebuji nějakou věc, tak bych prodal ponožky za to. Takže, co vy říkáte na ten update? Pojďte do mě, mě to zajímá. Co říkáte vy, co jste dávali pozor, co jste tady přišli? Co říkáte? Co říkáte na ty věci? Co tam přidali? Já jsem nadšenej, já reálně jsem nadšený. Ten spray je parádní, ty česky jsou parádní, ten uklízečcí bot je skvělý. To je parádní, jako tolik věcí pro megabuildery bude parádní. Jo, jakože skladiště bude poloautomatizované, budete tam mít robota, který to bude uklízet. Nekonečné bedny, to znamená, že nemusíte řešit prostě věci, jak uklízet věci.
ale jako líbí se mi to, hrozně se mi to líbí. A tohle by mohlo být jako takový coming back, no, pro Klei. A pro Don't Starve obecně. Když vysál ten oceán, ten bude za dlouho, ten není oznámený teďka, ten je oznámený, že se na něm bude pracovat. To znamená, že teďka ten oceán určitě nebude, to bude tak možná závěrem roku, si myslím. Jo, mají to na seznamu, to znamená, to může znamenat cokoliv, to může být přijít za týden, může to přijít za měsíc, může to přijít za 2 roky, jo. To, že to mají na seznamu, nic neznamená. Já mám na seznamu taky 50 videí a z toho vidíte 2. Jo, takže takhle. Ale jako fajn, jako je to také fajn se na něco těšit, no. Mě tento update hodně zaujal. Reálně tenhle ten preview mi dost stačil na to, abych se na to trošku nahypoval. A celkem to na mě funguje, tady tenhle ten typ, co oni teďka dělají, jak stream, beta, full release. Na mě tohle funguje, já mám ten hype jako rád, takový hype build. Že by konečně možná začali dělat v Klei marketing, jo, trošku. Možná si nebude nějakou marketu. Já vím, sorry, to je špatný vtip. Takže já jsem nadšený. Ty bedny jsou pecka, ale ty bedny. Ty bedny jsou fakt radost. Ty bedny jsou parádní, no. Že do jedné bedny dáte 9 itemů. A můžete tam dát do jedné bedny všechny kameny. Stone, flint, nitro, moonshardy, glass shardy, 9 shooterů. To je jakoby všechny moonrocky, to je pecka, to je fakt pecka. To je fakt paráda. Hrozně pecka. No. Takže to byl dnešní stream. Já děkuji, že jste přišli. Pro mě to bylo takový spíš jako na content, že jsem se s váma chtěl o tom pokecat. Chtěl jsem se na to podívat pořádně, dát tomu trošku více pozornosti, než jsem koukal v práci, protože jsem mu toho v práci nevěnoval tolik pozornosti, takže jsem se na to chtěl podívat pořádně. Chtěl bych, aby mi schořila bedna s 999 dřevem. No, jakoby to se stát může stále. Pokud ty tu bednu zapálíš, tak ti ty itemy z toho vyletěj, těch 990 itemů ti z toho vyletí. A pokud ta bedna jako, pokud tam bude něco hořet dál, tak tě chytne i to dřevo. Takže ano, může ti to celé vypálit, přesně tak. Může se to stát. Pokud ta bedna bude hořlavá, což si myslím, že bude. Jakož to není skill česta, tak to. Ten boss mi nesedne ani normál verpik. Verpik není špatný boss, on má takové svoje jako momenty. Nemůžeš ho zabít s bífalem, protože to je trošku problém. Ale verpik je dost dobře udělaný boss. Není to nejlepší boss, ale je dobře udělaný. Není jako nejhorší. Rozhodně mezi těma novýma bossama je jeden z těch lepších. Takže je tam jako, dokud neopraví Crab Kinga, tak žádný boss nebude horší jak Crab King. A nejvtipnější, že to mi nemusí schořet bedna jenom z 999 dřevama plus. Ty můžeš mít v jedné bedně dřevo, klacky, trávu, desky. Všechno, co je hořlavě, můžeš mít v jedné bedně a to pak udělá táborák. Všechno ti blafne. 2000 itemů najednou třeba. Co taky 2000? 9000 itemů najednou. Takže mít všechny itemy na jednom místě, ty vole. Bez bundle wrapu. Že budeš mít trávu prostě na jednom slotu, pokaždé na jednom slotu, vždycky to bude v té bedně a vždycky to bude na tom jednom slotu, to je úplně pecka, ježišmarja, to je úplně, to je fakt pecka. Co by si navrhl na Crab Kinga? Třeba různý loot podle toho, jaký mu dáš gemmy, nebo tak? Třeba, ale to je taková věc, která mě napadla, nebo jsem ji nečetl, už ani nevím. To by se pekaly busty, no, to by bylo prachu. Takže tak, no, to je teda za mě opravdu dneska všechno. Já vám děkuji, že jste se stavili dneska, díky za to. Mějte se krásně, užijte si zbytek večera. Já ještě děkuji zpětně za followy, jelikož jsem neměl alerty u streamu, takže jsem je totiž měl schované. Takže já ještě děkuji zpětně za followy, i od kluka, Mozali a tak dále. Takže já díky za ty followy. A po tu bednu můžeš dát Dragonfly podlahu. To můžeš, no. To je poměrně jako dost, není vůbec špatný nápad reálně. Dát pod to tu nehořlavou podlahu. To je true. To by se možná hodilo. Já nevím, jestli jak ta podlaha funguje, o tom nemám tolik research, ale jestli ta podlaha dělá věci nehořlavé, což je možný, že dělá, je možný, že ne, já teďka nevím, já reálně nevím, já už se nepamatuju. Takže to bych se musel přečíst. Nechci to potvrdit ani vyvrátit, ale nevím. Jestli to dělá věci nehořlavé, ta scale podlaha, tak by to mohlo být cool.
Že by to mohlo mít konečně využití. No nic, ale já valím, je 7:30,